nevíte, protože záběr je teď na mě a na Teresku, kdo sedí takhle prostě po naší pravici. Takže my si ten záběr necháme rozšířit a tak, panečku. Ahoj, Barbaro. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak buď poznáváte, nebo se, že tohle je zpěvačka ze Slovenska, říkám to dobře, takže zahraniční zpěvačka. No, já myslím, že na tom ještě nepřeložili. Tohle si ještě přeložíme. Tak to je potom super. Tak potom ostatné si preložíte všetky skladby. Je tu 14 pesničiek, veľmi zaujímavých. Niektoré sú také, áno, ja to takto ukážem na kameru. A nebo víš co, půjč mi to, já to budu držet. Áno. A ty můžeš povídat. Tak, a ty můžeš hovořit. Okay. No, tak je to dosť rozmanité CDčko. Pesničky sú aj rýchle, aj stredné tempo, aj pomalé. Také pomalé balady tiež charakteristické mňa. Alebo aj tie rýchlejšie a trochu je to aj také do roku, že sú tam aj rokové skladby. Väčšinou si hudbu... To som sa chtěla, píšeš sama? Áno, hudbu i texty? komponujem sama väčšinou, ale niektoré texty sú tiež aj moje. A niektoré nie. Podľa toho musí to byť moja výpoveď. Ano. Proste, čo musíš napíšem. Musíš sa stotožniť vlastne. Áno, pak to môžeš Je interpretovať. to vždy o niečom, čo prežijem. Všetko je pravda. Proste na tom CDčku je to o živote. Ano. Barbaro, já teda ti skočím do řeči, protože když si ukazujeme CDčko, povídáme si o hudbě, o tom, že sama skládáš, já bych rovnou prostě skočila do naprostý reality. Pojď nám zaspívat nějakou písničku, to bude úplně nejlepší. Áno, to bude úplně nejlepší. O mně je známe, že radšej zpěvám ako rozprávám. Takže já jsem tak četla. To je naprosto úžasný, jako prostě dvě ženský si poklábu. A já tady prostě sedím, držím CDčko, panečku, formuluju si precizní otázku, ale než jí stačí vyslovit. Tak my už máme paket. Tak si Barbara vezme takhle mikrofon a bude zpívat parádní. No dobře. Pověz, co to bude. Tak bude to pesnička Len tak tak z mojho nového albumu. Veržia. Veržia.
Děkujeme za krásné probuzení. Tak Za to byla krásné ráno. Barbara. Díky. Posaď se u nás. My tě ještě budeme v průběhu dnešního rána samozřejmě vyspovídávat. Jako. I já se dostanu konečně ke slovu samozřejmě. Ale teď zůstaň s námi takhle jenom sedět a my se společně podíváme. Dostaneme se. Mě velmi potěšilo, ako ste tu tancovali, je to tu také živé, pekné, veľmi. A já se teď dostanu znova ke slovu. Vy mě prostě nepustíte, jako vy ženský. Neuvěřitelně, já vás rozsadím. Sedí si takhle sem, okamžitě, hned a střelbitě. Konečně, bezvadný. A podíváme se spolu, dostaneme se od muziky, kterou děláš ty, k muzice trochu rockovější. V jižních Čechách se bude konat rockový maraton, tak se na to podíváme. Staly do finále budou hrát ve 2 sálech mini Martin Štěpánek. Obligátní místo, já vás rozsadím, děvčata. Ano, rovnou já i naučím. Jakmile vás pustím k sobě, tak já se ke slovu prostě nedostanu. Do třetice všeho dobrého. Ahoj, Barbaro. Ahoj. Ahoj. Do třetice všeho dobrého ze sebe udělám držák. A ty povídej o svém CDčku, které si sem přinesla. No tak to dôležité o tých skladbách už som povedala, ale ešte čo je také najdôležitejšie, ako čo som ním myslela, tak každý, kto má proste nejaký určitý problém, tak by som bola veľmi rada, keby to bol taký liek, taká medicína pre jeho bolesti, pre dušu, aby pomáhal. Ja viem, že ako, ale podľa mňa ako hudba je najlepšou medicínou. Ja vždy, keď mám tiež, keď som smutná, alebo keď sa človek cíti sám, a tak, aby mu pomáhali moje pesničky. To som tým chcela povedať. Já myslím, že by si diváci zasloužili možná hned jeden ten lék přímo podat a zapít. Tak pojď nám zaspívat písničku, pojď vyléčit dušičky. Do třetice všeho dobrého, která to bude? Bude to skladba Moje exupéry, s ktorou som dokonca súťažila v Poľsku na medzinárodnom festivale. Aj som získala hlavnú cenu Grand Prix, tak sa pochválim. No tak se pochvala, to no ale to je třeba, panečku, tak jsem s ní. Dobre, tak jsem idem. s tím tvým exupérem. Tak Barbara. Tak dlho hľadať muža, čo vie byť chlap, aj odvážny, aj láskavý, a pri zemi sa držať